Alessandra, so Al, what are your thoughts on this game? I thought it was a I thought we played a pretty good game. You know, we didn't want to let Nymburk get a bunch of points in transition, which we were able to stop that. You know, we wanted to probably be able to rebound the ball a little bit better, which we didn't do, which gave them a lot of second chance points. But I thought that, you know, we fought. I thought we needed to be a little bit more aggressive offensively, trying to finish some of our shots. But, you know, that's a good team that we're playing against. And I thought for the most part, we came out and tried to play a good game. Ptala jsem se Ela, jak hodnotí dnešní zápas. A samozřejmě ho hodnotí dobře, přestože prohráli. Myslí si, že jeho hráči dělali téměř vše, co jim řekl. Není tolik spokojený s doskoky, ze kterých nymburští hráči měli potom celkem jednoduché koše, ale je celkově spokojen s obranou a také s tím, jak jeho hráči nedovolili nymburským hráčům rychle přecházet a tím skórovat jednoduché koše. Je taky spokojený s bojovností, jenom si myslí, že by mohli být pardubičtí hráči více agresivní v útoku. And you weren't playing badly. You just played against the best team here. So are you satisfied with your players tonight? You're never really satisfied when you lose. But again, I thought we had a lot of good moments, even on a defensive end. You know, I was telling guys to, you know, instead of just standing and watch them shoot, but to sprint and make those guys pump fake, put the ball on the floor. And then, you know, we had a few really good defensive possessions where we were rotating, and then they made shots. But that's what good teams do. So, again, I wasn't, you know, we didn't come out here and just let them do what they wanted to do. Again, the things that they are really good at as far as, you know, scoring in transition, we didn't let them do. I thought that, you know, we probably had a few turnovers a little bit too much. But for the most part, we control the tempo of the game. And again, that's a good team there. And, you know, you can make them make plays and they made plays tonight. Ptala jsem se Ela, jestli je přestože prohráli spokojen se svými hráči. A El říká, že samozřejmě nikdy nemůžete být plně spokojení, když prohrajete. Ale je spokojen s obranou, kterou jeho hráči předváděli. Je spokojen s tím, že pardubičtí hráči se snažili držet to tempo, které jim řekl, přestože jim to několikrát až možná trošku přehnali, ale říkali mi, že nesmí jenom tak stát a koukat se na nymburské hráče, jak střílí, ale musí se točit, musí hodně sprintovat, musí prostě to fyzicky nějak udřít a myslí si, že nakonec jim to docela povedlo. Ozran Amil, so first of all, congratulations. Thank you very much. How are you? What do you think about this game? I'm okay, first of all. What I think, okay, we show a lot of ups and downs, obviously, but we expect it because it's a very long season and we try to keep the guys focused and ready to play. But it was important for us to come here and perform, especially defensively, against a team who I think might be the toughest team to play because they have the size and they can match up with us. Was a good message from us. Ptala jsem se, jak nymburský trenér Ozran Amil hodnotí dnešní zápas a samozřejmě ho hodnotí pozitivně. Myslí si, že tohle byla velmi důležitá výhra, protože pardubický tým je jeden z nejtěžších, protože pardubický tým má taky velké hráče, takže to není nic lehkého je porazit. A myslí si, že předvedli dobrou práci v obraně a je spokojený se svým výkonem. Jaromír Bohačík. Pane Bohačíku, jak hodnotíte dnešní zápas? No tak dopadlo to pro nás dobře, ale dneska se hrálo velmi vyrovnaně, dneska to bylo velmi běhavé. Po první čtvrtině jsem myslel, že to dneska nedohraju, ale člověk potom chytne druhý dek a je to lepší. Evan McGuffey, so Evan, what are your thoughts on this game? We played pretty well today. The first half was really good, but then in the second half, we just didn't attack the basket enough. We settled too much for outside shots, and they weren't falling. So ultimately, that's what happened. Evan hodnotí zápas pozitivně, ale myslí si, že v druhé polovině zápasu se příliš moc usadili na střeleckých pozicích a tolik neútočili na koš.
And still, is there something positive you can take from this game? There is. I mean, really, the last 2 weeks we've been playing really good basketball, and I think we built on that a little bit today. So, you know, just keep having confidence going into Saturday, and we'll be okay. Ptala jsem se Evana, jestli si může z dnešního zápasu také vzít něco pozitivního. A Evan říká, že samozřejmě ano, posledních 14 dní je velmi spokojený s hrou Pardubice jeho týmu. A myslí si, že když jim zůstane tahle sebedůvěra a tahle bojovnost, tak to bude stačit na výhru v sobotu.